Dneska si ukážeme naše polopřírodní rostliny od výrobce Illa. V nabídce máme jak typizované rostliny, stromy, zelené stěny, anebo jsme schopni vám vše vyrobit na zakázku a to zcela dle vašich požadavků. Například stromy jsme schopni vyrobit až do výšky 14 metrů, což je vhodné například do komerčních prostor. Lístečky jsou textilní a jsou vyrobeny z toho nejlepšího vlákna a jsou ošetřeny tak, aby se na ně neuchycoval prach. A kmeny jsou polopřírodní a jsou ošetřeny i proti parazitům. Vše vám zajistíme na klíč, a to včetně projektu, vizualizace, a to i včetně zajištění dopravy a montáže až na vaši adresu. Tak pojďme se do toho pustit a pojďme vymyslet váš krásný interiér.